GTA 6 je skurveně blízko a my si dneska řekneme proč. Pokud se tady to video zalíbí, like, odběr, sdíleníčko velmi pomůže. A taky tam mrkni hlavně ten odběr, protože se blížíme k 10 000 odběratelům. Já budu velmi rád a jdeme rovnou na samostatný videjko. Nedávno turecký Rockstar Games ukázalo fotku a leak z GTA 6. GTA 6 měli 6 policejních hvězdiček a bylo tam doporučení, protože sami víte, že každá hra má doporučení 13, 15, 18 let. Například u GTA 5 tam bylo 18 let a u GTA 6 by ten doporučený věk měl být až 21, což je velký halus, ale když se kouknete na Ameriku, tak od Ameriky, v Americe jste plnoletní až v roce 2021, nebo až budete mít 21 let. S tím, že až budete mít 21, tak můžete pít alkohol, takže ani se nedivím, že tu hru dali o 21 let. Tím, že pokud sami víte, že pokud už je tady to hotový, nebo že i turecký Rockstar Game ukázali, že GTA 6 je hotový a ukázali tam fotku, tak se ta GTA 6 blíží. Jenomže kdy se dočkáme konečně prvního traileru na GTA 6? Víte, že nedávno vyšla taková fotka, kde byl měsíc, hodně lidí spekovalo, že tento měsíc bude první trailer na GTA 6. Bohužel, my jsme se nedočkali, jenom nás Rockstar Games nabejtili. A já se docela začínám bát, protože sami víte, že GTA nebo Rockstar Games nevydávají hned hry. Vždycky vyjde nejprve trailer a hned po roce dvou vyjde samostatná hra. Takže pokud ten trailer vyjde ke konci roku, tak bychom se měli dočkat v roce 2024 GTA 6. Jenom se začínám bát, že první trailer vyjde na GTA 6 vyjde v roce 2024. A my se na GTA 6 budeme muset ještě rok počkat. Ale uznejte sami, že na takovou super hru si určitě všichni počkáme. Bohužel, nic jiného se zatím neví, takže to budu muset ukončit. Takže pokud se vám video líbilo, zanechte like, odběr, sdíleníčko a doražte na můj Discord. A uvidíme se u dalších spekulací. Zatím se mějte a čau.